jedeme. A pak ještě jedno plavidlo Mašličkové království. A první loď už se nám blíží k cíli. Tam vypadá to, že to ta loď se jmenuje. Mezinárodní pistol v Karlových Varech tady na to místo, protože si zapomněl doma nějaké věci. A bude tady s námi asi půl hodiny. Přátelé, první pravidlo, neslyšíme žádný potlesk, přátelé. Ale je hezký, přiží druhé pavidlo. To jsou asi vodáci. My se asi spletli, protože nevidím přesně, jaká to má být jejich. Ale pozor, přijížej necky. Jsme na necky jádě a kluci silově přijížejí. Přátelé, potlesk! Třetí pavidlo, takže na bedně, kluci výborný. Řada přijíždí nějaké děvčatka, já si myslím, že to je Mašlíkové království. Je to pravda, zvedněte ruce, jestli to je Mašlíkové. Přátelé, vidíte i bez brýlí, to poznám. Dneska jsem si dal malinko mekve a už mi to zase funguje. Takže Mašlíkové království, čtvrté místo. Šusto. Ano, děvčata jsou odbláze, zateskáme. A pozor, za nima se zase blíží bohové. Divadelníci od prezidenta festivalu v Karlových Varech. A není svůj koncernovaný, jak jsme narazili, takže se jim vypoukla matračka. A přijíždí, to by taky mohla být Sofia Natálka. Ale jak vidíte, jsou úplně cíly, takže jsou trošku externální. Ano, přijíždí, to je naše pavidlo, to známe. Ale co se nám to může, přátelé? Bohové, to poznal každý mezi vámi, že jsem z Řecka k nám doplavala pavidlo Bohové. To je nádhera. Samozřejmě se můžete pak vyhodit s nima. Posádka. Takže z Bechyně jsem táborem, jsme asi nedoplavali. Nebo jo? A poslední přijíždí úplně na pohodu. Předposlední. Předposlední, já vidím vodníka, to už vím teď. Vodníka Ruselka. Kdo ví, co tam dělali? Když se tak táhne s nima. Ale za chvilku jsou tady. Ano, to je podle. Samozřejmě asi nevěděli, jaká je první cena. No, jinak by asi do toho šlápli. První cena bude zájezd, myslím, že do Chorvatska, je to pravda, na týden. Ale toto plavidlo tam asi nepojede. Nemají rádi slanou vodu, takže by tam ani, i kdyby to s tím chtěli dovnit, ani nechtějí. A máme tady píseň, kterou si pustíme. Ano,